se přivítala naši obřadní síni ke slavnostnímu vítání nových občanků do života v naší obci. Přivedli jste mezi nás nového člověčka a tím jste sobě, ale i nám, způsobili nejen nesmírnou radost, ale vzali jste na sebe velkou odpovědnost. Objímáte to nejdražší, co člověk na světě může mít, a je na jiné krásné, že ve své radosti nejste sami, ale že alespoň symbolicky trochu vašeho nesmírného osobního štěstí můžeme prožívat spolu s vámi i všichni my, kteří jsme tomuto slavnostnímu faktu vítání do života přítomni. Starostko, dovolte mi, abych vám představila děti a rodiče, kteří budou dnes slavnostně zapsány do pamětní knihy otce. Dominik Pleskot, syn Miroslava Pleskota a Jitky Hofbergerové, narozený 23. října 2011. Tomáš Bajora, syn Konstantina a Radky Bajorových, narozený 7. září 2011. Matěj Štěpán, syn Mariana a Marcely Štěpánových, narozený 26. září 2011. Štěpánka Přibylová, dcera Martina Přibyla a Hany Pšeničkové, narozená 24. května 2012. Leontýna Doležalová, dcera Petra a Pavlíny Doležalových, narozená 12. června 2012. Viktor Taubr, syn Marka Taubra a Kristýny Krupičkové, narozený 27. června 2012. Vítězslav Heger, syn Miroslava Zoula a Růženy Hegerové, narozený 28. června 2012. Jan Holler, syn Jana Hollera a Moniky Letákové, narozený 18. září 2012. Scházíme se dnes, abychom uvítali vaše dítě, abychom společně s vámi prožili radost ze většího zázraku života zrození dítěte. Všichni budeme spolu s vámi pocitovat radost nad každým jeho úsměvem, nad jeho prvními krůčky. Nad prvními slovy pocítíme stejné dojetí jako my. Především na vás ale leží největší odpovědnost, kterou člověk na světě nese, a tou je odpovědnost za výchovu dítěte. Svým podpisem stvrdí,
přáli, aby zápis vašeho dítěte do života byl jednou z trvalých vzpomínek životních událostí. Život to jsou také vzpomínky, ke kterým se vždy rádi vracíme. A tedy hodně radosti nejen vám, ale i všem v rodině. Ať vaše starost a odpovědnost ve výchově je korunována nesplacenou odměnou v podobě dětské lásky, radosti a úsměvu. Děkujeme všem, kteří se tohoto slavnostního akčníku.